Nejo. Včera jsem byl v kině na 47 rodinu, jo. To je lístek. Byl to film graficky pěkný, byla to spíš taková pohádka, na to pozor, jakože na to strašné hodnocení na CSFD, ale zdá se mi, že to je proto, že toho všichni strašně čekají, že to bude, nevím, další Pán prstenů nebo Poslední samuraj nebo něco takového, jo? Ale přitom je to takový béčkový film, efekty jsou super, si myslím, příběhově to je prostě pohádkové, jo? Máš tam jedno zlé království, jedno dobré království, je to zlé království udělá něco tomu dobrému a teď se z našich samurajů stanou roninové. A ronin je vlastně samuraj bez pána, což je pro samuraje největší hamba. Budiš. Je to takové prostě... Bylo tam spoustu dobrých momentů a spoustu momentů, které nebyly špatné, ale oni byly nevyužité. Tam prostě bylo spoustu dobrých potenciálních možností pro to, aby z toho bylo úplně jako špica, ne? Že tam byl třeba takový obrovský samurajský golem, ale toho se prostě potom zbavili moc rychle a přitom tam mohli dát úplně dobrý bordel, jo? Protože vypadalo fakt dost dobře. Nebo tam byla úplně luxusní a to si myslím, že to byla jedna z nejlepších jakoby, těch zaporaček nebo z postav vůbec, byla čarodějka a ta byla úplně boží, jo? Prostě ona tam úplně plula prostě ve větru, úplně taková strašně... Strašně prostě taková úplně hustá, ne? A to se mi prostě strašně líbilo, že to bylo takové čarodějné, fakt to působilo dobře. Jo, Keanu Reeves tam hrál teda Neonu Reeves, že jo, Neo. Rozumíme. Neonu Reeves tam hrál, ten byl v pohodě, hrál tam vlastně roli míšence. A tak ho tam začátku neměli rádi, potom tam měli rádi ty vztahy mezi těma samurajema. Ten film se totiž snažil hlavně o to, aby hodně se tam dali práci na detaily toho samurajského bushida, toho systému a všeho. Že prostě hodně se tam s tím snažili vyhrát, ale už nevěnovali pozornost tolik tomu příběhu a ději, což je právě celkem škoda, protože kdyby se takhle ním rali i s těma niancema toho příběhu a děje, tak by to bylo super, jo. Navíc první bitva, to vlastně tam ti samurajové jdou do lesa nahádě nějakého démona, což je taková ta úvodní představení těch postav, tak ten démon je úplně luxusní, hned nám ho ukážu, prostě padá úplně taková super krásná příšera prostě z lesa, ne? Nádherný, fakt úplně boží, to se mi strašně líbilo. Tak toho by tam mohlo být klidně víc, jo. Ta čarodíka, co jsem říkal, že byla super efekty, jak se tam potom měnila. Bylo tam, ještě k těm detailům, oni tam vlastně mohli více působit na ty detaily, co se týče hlavně, když prostě na výpravu to bych chtěl říct. Protože oni tam vlastně třeba někde putovali a tak, ale nikdy tam neukázali pořádně jakoby ten svět, do kterého putovali a to mi přijde celkem škoda, jo. Pokud tam třeba šli zachraňovat někoho a tak, no. Potom tam vlastně byla jedna dobrá scéna, která mi připomínala strašně Assassiny. A to bylo strašně takové super, jakože tam se fakt vyhráli nad tím prostě takovým tím ninjovským skillem těch samurajů, to bylo fajn. Oni ty samuraje pořádně ani nevyužili, jich tam bylo 47 jakoby roninu, ale v podstatě nic nám jakoby nedali, s nikým se pořádně nemohli stotožnit, maximálně jenom s Keanu Reevesem a s tím hlavním samurajem, s tím velitelem Oshim a možná trochu s jeho synem a nějak to bylo jako nuda. A princezna byla v pohodě, ta byla taková pěkná, strašně působila strašně pěkným dojmem, víš, jako nejenom, že byla hezká, ale že prostě byla taková jako pěkná prostě, jakože to vycházelo z ní, protože to se mi taky líbilo. Takže nedoporučoval bych to možná do kina, těším se, až to vyjde na Blu-ray, si to stáhnu, půjdem se na to znovu. Viděl jsem to ve 3D česky, spousta lidí si stěžovala, že tam byla prostě nějaká lámaná angličtina, že to je v Japonsku a že všichni mluvili anglicky, ale v podstatě, když jsem to viděl s dubbingem, tak jsem prostě pochopil, že ten svět se odehrává v Japonsku. A abych tomu rozuměl, tak mi to přeložili do češtiny pro angličany do angliny, jako do angličtiny, jo. Takže jako nevím, prostě na CSFD jsou dementi, asi to čekali, bohu ví co, ale ten trailer ti ukázal tolik věcí, že si věděl, že to bude sračka, prostě. Když trailer hodně ukazuje, tak víš, že ten film je na prd, pokud to ještě nevíš a stěžuješ si a máš už na CSFD, tak já nevím, asi chodíš mal do kina, nebo nečumíš na filmy, nebo neumíš v nich číst. Jo, u těch trailerů je to jasné, jo. Čím víc vidíš trailerů, tím víš, že ten film bude stát za prd, protože ten trailer se tě snaží nalákat až moc, jo. Kdyby se prostě někdo slíkal, že? A potom jako se divíš, že prostě je osobnost je úplně na hovno.
Takže to by bylo asi všechno. Nevím, jestli bych to doporučoval do kina, každopádně pokud se vám líbí efekty a v takové pohádkové příběhy, jsou tam budhové, ti jsou v klidu, spousta nevyužitého potenciálu, je to takové, však uvidíte sami. Hejde, zajděte si na film Walter Mitty a jeho tajný život. Normálně, pokud jste o tom filmu neslyšeli, nepřekvapuje mě to, málo lidí o tom slyšelo, málo lidí o tom vůbec něco ví, ale je to normálně, je to úplně krásný, dobrý film, z kterého budete mít úplně dobrý pocit. Normálně, to je prostě o chlapkovi Walter Mitty, který pracuje pro časopis Life, dělá tam vyvolávače fotek a on má takovou, ne vadu ani nemoc, ale je prostě takový, že se občas zasní, ne? A prostě má úplně dost nezvyšené představy a ty představy jsou tam právě vyobrazeny, ne? Já nevím, jestli tam to někdy stává, mě celkem často a je to prostě úplně, je to úplně super, strašně se tomu dobře směje, smějete se jemu i s ním, je to prostě strašně příjemný, dobrý, pozitivní film a strašně bych ho chtěl doporučit. Já doufám, že třeba ještě se hraje v kinech, protože jsem na něm byl teprve před Silvestrem, jo, pár dnů, takže doufám, že ho ještě stihnete, myslím, že se, určitě se hraje, ještě se určitě hraje, je to fakt super film, má výborné hodnocení, jak na CSFD, tak prostě všude na světě a říkám, jako pokud byste si rozhodovali, jestli třeba na ty Roniny nebo na Walter Mittyho, tak záleží na co máte zrovna chuť, ale ten Walter Mitty je záruka toho, že se prostě, že prostě dobře jakoby strávíte den, prostě utratíte prachy, je to možná trošku pro ty starší, nevím, jestli jako teenageři by si tam jako film něco našli, ale každopádně je to fakt super film, jako krásný film, je to strašně jako pozitivní film, že dlouho prostě ti tak nic nepřekvapilo, víš, jako že si v kině řekneš si, tyhle, o čem to je, a najednou úplně taková bomba, jo, hraje tam Ben Stiller, natáčel to i Ben Stiller, takže je to prostě fakt jako, je to úplně luxusní film, určitě se těším, že se na něho budu moct podívat znova. Strašně dobrý humor, tam je příjemní herci, jako fakt je to úplně super film, takže pokud budete moct, tak jako si na to zajděte, určitě. Čest.